Pane trenére, dneska váš tým Havířově utrpěl vysokou porážku. Přestože jste v posledních zápasech měli nadějné výsledky a sbírali jste body, proč myslíte, že dneska Havířově vám to nevyšlo? Bych řekl, hrubě nevyšlo. Máte pravdu, hrubě nám to nevyšlo. Vlastně jsme zaostávali ve všem, v pohybu, v nasazení, bojovnosti, v osobních soubojích. Domácí vyhráli zaslouženě. Nevím, jestli nauštěný program nebo cesta dlouhá dneska způsobila to, že jsme vlastně hráli tak, jak jsme hráli. Našel by se pro tu vysokou porážku nějaký jeden ještě, řekněme, z toho herního pohledu nějaký motiv, nebo to byla tak nějak jako cesta postupná toho ztrácení sebe důvěry přes ten náskok domácích, výměna golmana, všechno, co tam v tom zápase dneska bylo? My jsme zase přišli s třema pětkama, i když minulý zápas proti Kladnu jsme hráli na 4 pětky, bohužel zase jsme přišli o hráče, to znamená, dneska jel ten, kdo vlastně mohl, kdo byl zdravý, možná i to, že jsme hráli na 3 pětky, ale my jsme vlastně od začátku tahali za kratší konec, tam vlastně od prvního střídání jsme byli jasně horší. Tam vlastně až kromě těch 5 minut, co jsme hráli teď tu přesilovku, tak to bylo vyrovnané, jinak to prostě byl válec domácích. Může nějak týmu paradoxně taková vysoká porážka k něčemu pomoci? U nás je to spíš o tom, jak se sejdeme zase na příští zápas, protože u nás teď ten veletoč těch hráčů je tak divoký, že teď my po víkendu máme štěstí, že nehrajeme, že vlastně máme volno, hrajeme až pondělí, zítra máme volno, uvidíme, jak se sejdeme v pátek, máme 3 dny na to, aby jsme potrénovali, protože zase máme tam nějaký nový kluky. Teď v tom programu zápasu Bob den vlastně není čas jakoby potrénovat nějaký systém, nějakou taktiku, jo. Takže ty kluci přišli a hnedka do toho skočili a vlastně se sehrávají za běhu. Děkuji vám za rozhovor. Já jsem ještě chtěl říct, že teda jsme rádi, že teda pan trenér Hrouzek už přestoupil z toho Havířova té slávě, protože jeho kvality, nevím, jak by to dneska s náma dopadlo. Děkuji vám za rozhovor.